Ahoj lidi, já jsem Jáchym, jsme v Praze, dneska nám padl snížek novej a já vás vítám ve svém vlogu a první díl bude o pověrčivosti. Jsme v Praze, na místě, kterému se říká Nový svět. A tohle místo je se staletou historií a mohly se tady odehrávat různý záhadný věci. A já bych se právě tady na tom místě rád zabýval tím, kde a odkud se vzala pověrčivost. Cílem našeho dnešního pátrání je zjistit, jestli pověrčivost jsou babský povídačky a nebo jestli na tom opravdu něco je. A koukneme se ke konkrétním pověrám i jejím kořenům historickým. Venku bylo zima, tak jsem se sem šel schovat a dal jsem si tady čokoládu a řekl jsem si, že si najdu něco na netu o tom, co se píše o tom našem tématu, o pověrčivosti. A je to téma, o kterém se lidi myslí různé věci, bojí se toho nebo tomu úplně bezmezně důvěřujou. A tak já si teďka na Wikipedii najdu vlastně, co to ta pověra je. Tak, co se vám vybaví prostě při slově pověra, když se řekne, co se vám vybaví? Mně se vybaví, že někdo klepe takhle furt na dřevo, nebo že černá kočka přeběhne přes cestu. Magické vlastnosti černých koček. Přišli jsme tady ke známým se kouknout na černou kočku. Ona je rozchápaná, tak máte šanci, že to chvíli vydrží. Když tak držím tuhle kočku černou, říkám si, a už nedržím. Kde vznikla ta pověra o černých kočkách, který běhají lidem přes cestu? Odkud se to vzalo? No tak co jsem si tady přečet, tak je jasný, že lidi si spojují černou kočku se smrtí a s čarodějnictvím, je to symbol smrti a to vyvolává samozřejmě strach. Tak zpátky k té kočce, kterou jsem před chvilku držel v náručí. Její panička mi říkala, že když byla malá, tak si jí stal takový příběh, že jí přeběhla černá kočka přes cestu a ona si třikrát odplivla a pak šla a přišla ulici a spadla do příkopu. A od té doby se naštvala a řekla, že tomu věřit nebude a ta pověra prostě v jejím životě přestala fungovat. Proč klepeme na dřevo? Zaklepání na dřevo má svůj původ v době dávno minulé. Jsme v Praze na kampě u památního stromu a podle toho, co jsem se dočetl na internetu, tak staří Keltové věřili tomu, že v takovýchto stromech se ukrývají mocní duchové. A když se zaklepe na dřevo, takže se ty mocní duchové vyvolávají. Uvědomte si, že při každém vašem zaklepání na dřevo vlastně vyvoláváte toho stejného ducha, jako vyvolávali Keltové. Dobrý ránko, tak právě jdu do školy. Včera jsem se bavil s pár spolužákama o tom, co si myslí o pověrčivosti. A pár z nich mi řeklo, že tomu nevěřej. Pár z nich mi řeklo, jestli na ní nespomínají, že by něco takového dělali. Ale pár z nich mi řeklo, že když třeba přeběhne černá kočka přes cestu, takže to v nich něco zanechá. Že sice nejsou pověrčiví, to říkají všichni, že nejsou pověrčiví, ale stejně to do nich nějakým způsobem vstupuje. Třeba klepou na dřevo, když něco řeknou, a pak, když to neudělají, tak z toho mají blbý pocit. Při tom výzkumu jsem si všiml, že lidi, kteří jsou pověrčiví, ale nejsou vůbec hloupí, no, pak jsou vzdělaní a chytrý, ne teda všichni samozřejmě, ale já si myslím, že to je dobrý v tom, že oni prostě se zamyslejí nad věcí a vidějí, že jsou nějaký věci, které v životě nejdou vysvětlit, jsou to nějaké nadpřirozené věci, a tak se uchýlejí třeba i k těm pověrám, protože pověry vysvětlují nadpřirozené věci. Kuk. Tady je další taková věc, zvyk turistický, kdy páry si sem takhle zamknou svůj zámek a je to vlastně takový rituál o tom, že zamykají lásku a věří tomu, že takhle ta láska jim vydrží. Mám tady dnes poslední pověru a to je pátek 13. Věříte tomu taky? Věříte tomu, že pátek 13. je nešťastný den? Kouknem se, co se píše na netu. Zcela reálný základ má tato pověra v pátku 13. října 1307. Právě tento den začal francouzský král Filip IV. Sličný s pronásledováním a zatýkáním templářů, po kterém následovalo mučení a smrt mnoha z těchto rytířů a následný zánik řádu. Od tohoto dne následovníci templářů považovali pátek 13. za ďábelský a nešťastný den. Pátek 13.
Tak věříte tomu, že se v pátek 13. dějou horší věci než třeba čtvrtek 12. Co kdybychom se soustředili čtvrtek 12. na to, jestli se dějou špatné věci? Opravdu by pátek 13. byly horší věci než čtvrtek 12. A nebo co třeba, kdybychom se soustředili v pondělí 7. na to, jestli jsou dobré věci, že svítí sluníčko a tak. Opravdu se budou dít lepší věci než třeba úterý 8. Strach a pověra ze 13. jsou tak rozšířené, že se například v některých hotelech vůbec nevyskytuje pokoj s tímto číslem, jinde zas mezi 12. a 14. patrama zcela chybí 13. patro na číselníku ve výtahu. Fyzicky jedná se vlastně o podvod, protože 13. patro bude existovat, i když bude označeno jinak. To je ten výtah bez 13. bez 13. podlaží. A ta 13. tak to může vyvolávat v lidech takovej strach, že už je to pak úplná nemoc. Že je to úplná nemoc a fobie a oni jsou úplně vyděšení z čísla 13. Co se opravdu a reálně děje a takový lidi existují. Nacházíme se u Karlova mostu a já vás teďka seznámím se svým plánem. Tady mám cedulku, na který je anglicky i česky napsaný pošeptej své přání. A zkusíme vytvořit nějakou pověru. Zkusíme tady u nějaký sochy, kterou nikdy nikdo neuctíval, nikdy se k nikdo nějak, nevím, k ní nemodlil nebo takhle. Uděláme tam takový místečko, ke kterému dáme tady tu cedulku a dáme tam tady kytičky a máme i svíčky, zapálíme svíčky a zkusíme, jestli to lidi budou dělat. Tak jsme na Karlově mostě. Není teda úplně zrovna super počasí, ale pár lidí tu je. A teďka zkusíme najít nějakou sochu, která aspoň trošku bude připomínat, že naslouchá nebo něco takového. A u který není žádný pomníček. Proč je to místo tak vyleštěný tamhle? A tohle si lidi čahají kvůli štěstí. A heleme. Why people are touching this? Because that brings you luck. That brings you luck. Touch it and that brings you luck in your life. That's why. Okay. It was written in our guide. Aha. Yeah. So you. So we believe it. Okay. Thank you. Okay. Thank you. Tak já právě zkusím tady naproti, tady u té sochy, udělat něco podobného. A tady dám takhle cedulku. Tak. Kytičky tady dáme. Kytičky, tak ty dáme třeba takhle sem. Tak uvidíme. Tak schválně, co lidi budou dělat. Pár lidí se u to zastavuje, no. Zajímavý je, že někteří se tam zastaví tak na chvilku a někteří se tam staví na dlouho. A myslím si, že v pověrách to funguje taky tak trošku, že oni si říkají, no skoro tomu nevěřím, ale co kdyby mi to přineslo prostě štěstí? Co kdyby se mi vyplnilo to přání, které si tam přeju? Teďka se šplháme na Mosteckou věž. A je zvláštní, že tyhle věci, o kterých jsme se teďka bavili, se týkají nadpřirozena. A lidi, kteří si říkají nevěřící, ale tady s tím věcem často věří. A teďka mě napadá otázka, jaký je rozdíl mezi vírou a pověrčivostí? Tak už jsme nahoře. Se těším na ten krásný výhled tady. Tak jsme na vršku a nastal čas, abychom si zhodnotili, co jsme dneska vyzkoumali. Takže, na co já jsem přišel? Za prvý, že pověrčiví lidé už nejsou vůbec takový hlupáci, jako se o nich dřív říkalo. Ale jsou to často vzdělaní lidé. A chtěl bych poukázat na rozdíl mezi pověrčivostí a vírou. Jsou tři postoje. Ateismus, pověrčivost a víra. Ateismus je, když člověk nevěří vůbec na žádný nadpřirozený jevy, ani nadpřirozený síly. A takových lidí je opravdu málo. Pak je pověrčivost. A pověrčivost je, když člověk využívá nějaký nadpřirozený síly, nebo se snaží využívat nadpřirozený síly a nějaký činy nebo něco takového k vlastnímu prospěchu. A pak je víra. A víra znamená, že se člověk spolehne na Boha.
Takže jestli vás tady z toho videa něco zaujalo, tak to sdílejte, lajkujte, komentujte. Jestli máte nějakou vlastní zkušenost s nějakýma takovýma nadpřirozenýma věcma, napište to do komentáře a těšte se na další díl, tak se mějte. Čauky.